Studenti, já vás tady všechny vítám po těch koronavir... No co je, Luděku? Jsem chtěl říct, že je to trošku divný, ale víte, vy jako učitel jste, máte stůl úplně šikmo, než je třída. Luďku, neser mě. Po koronavirových prázdninách prostě bude všechno jinak. To jsme se jako už všichni... Ne, ty vůbec nemluv, Martine. Já nejsem Martin. Však já nemluvím na tebe. Já jsem se přehlédl. Davide! Ano? Davide, já jsem tady, podívej se na mě, Davide. Ale pane profesore? Co na mě čumíš? Ticho, Luďku! Já si ti něco říct. Davide! Pane profesore, já mám pocit, že Luděk donáší a že on bonzuje. Davide, já už jsem ti to říkal celý minulý školní rok. Na pocity se vyser. Děkuju. Co furt ty pocity řešíš? Pocity? Já ne, můžu taky říct? Ne! Ty řekneš a budeš mluvit, až tě je vyvolám? Teď. Ne, až tě vyvolám? Ne! Tak já... Dej tu ruku dolů! Ty, já ti pleš... Až tě vyvolám! Jo. No co je, Luďku? Já jsem chtěl říct, že on se pořád hlásí. A ty bys furt tak jenom mluvil. Co je, Davide? Profesor, já jsem chtěl říct, že Luděk je bonzáčka. To jsi chtěl říct? No tak nám to řekl, děkujeme pěkně, sedni si. Já děkuju moc. Sedni si! Co je, Luďku? Já jsem chtěl říct, že my tak v rodině bonzujeme, my to tak máme v rodině, takže mě to nevadí. Hele, Babiš, sedej už a ticho tady bude. No co je, Lil Davide? Tak já nejsem Lil David, to byl stýd z Francie. Davide! Vstyk! Mluv! Já jsem chtěl říct, pane profesore, že Luděk, on se koupil s mojí mamkou v naší johové vaně. Kdo? Luděk. S čí mamkou? Mojí mamkou. Luďku, ty jsi koupal tady s Davidem v johové vaně? Jo. Mluv! Nám netekla teplá voda. Seď! Co je? Kecá nám tak... Ne, ty ne! Co je? Jak se jmenuješ? Martin? Martine, postav se! Postav se, když mluvíš s panem profesorem! Já jsem profesor, bolí mě záda a... Serete mě, já bych ty děcka pleskal, já bych vás zmydlil, že byste... Co je? Já jsem se chtěl jenom zeptat, kdy začnete s vyučováním. Ty seš hujer, já ti taky plesknu. Já začnu s vyučováním, až přestanete na mě neustále klást nějaké dotazy. Já mám úplně nervy v kýblu tady z vás. Haranti jedni zasraní. Já bych zakázal školu. Bože, ať zase přijdou ty prázdniny koronavirové. Co je, Martine? Moje maminka vždycky říkala, když mluvila s taťkou, že nejlepší na depresi je ksizal. No to je super, a teď jsou oba mrtví, vidíš, jedna autonehoda asi sirotek, no, tak vidíš. Co je? Ale tebe jsem nevyvolal! Tak já do pěte, já si nevidím! Já řeknu, Davide, o trubku, tak to znamená, Davide, že na tebe mluvím. Já když mám juku nahoď a někdo řekne ano, tak si intuita ty... Mlč! Ty budeš mluvit, až já řeknu mluv, Davide! Zapamatuj si ty dvě slova, mluv, Davide! To bylo! Ne, tak to bylo pěte! Řekl jste mluv, Davide! Sedni si, to byl jenom příklad! No co je, Luďku? Já nic nechci, já jenom zkouším, jestli se odkrvuje ruka, že ta dlaně je potom bělejší. A na co jsi přišel, Luděčku? Že je? Ty jsi Einstein, ty jsi vole Einstein, já ti gratuluju! Pane učiteli, co je, Martin? Ne, já jsem tě nevyvolal. Ty řekl prosté slovo. A ty si to necháš pro sebe. Já jsem konfident, já to řeknu všem. Ne, jediný konfident je tady Babiš. Seď, Babiš! No co je? Já nic, já jsem s tím zkoušel, jak se hajluje. Jo, a zkusil jsi to? Jo, že mám... Tak ticho! Já chci konečně zahájit výuku. Ty jsi výkuk. Co je? Ej, kuku. Já se jmenuju Luděk, já se nemenuju Babiš. Ty už hubu, Luďku. Své příjmení nezapřeš. Tak. Co je? Já si chtěl říct, že už jdeme zahájit výuku, jo? A co je horší, ani rot nezapřeš a minulost tě vždycky dožene, Luďku. To tak. Bylo na plné dávě. Mluč! Já chci zahájit výuku! Já jsem jenom chtěl říct, že asi nezahájíte, že vás furt někdo přerušuje. Jo, no, ty jsi skutečně Einstein, no? Tak, počkej ti. A já jsem chtěl říct. Ne, já jsem neřekl. Davide, já jsem to zase zpět. Davide, mluv. Jo, to jsem já. Jo. Já jsem chtěl jenom říct, pane profesore, že už uběhlo 35 minut hodiny. Ne, neuběhlo, tak. Ticho. Zahajuji výuku hudební výchovy. No já už jsem úplně unavený. Ne, nejste. Předvolávám teda, jak jste říkal, vyvolávám k tabuli Martina. Martine, postav se tady k tabuli a poslouchej dobře. Zazní tón, když to je intonace. Ano. Ty mlč! Jo, to jsi byl ty. On nic neříkal. Já vím, co jsi říkal? Já jsem říkal, že ano. Že víš, co je intonace? Ano. Co je intonace? Intonace je, když to hezky zní. Dobře, zazní ti tón a ty ho za... Co je? Můžeš ještě jednou zopakovat ano, mě to dělá dobře. Řekni ano. Bude líp. No výborně, no, tebe to ano bude provázet celý život, počkej. Ano. No, mluv. Tak já už jsem říkal. Tak počkej, zazní tón, ty ho zaspíváš. No. Tón. A... Jiný tón. A... Jiný tón? A... Nedostatečná, sedni si.
Pojď, Babiš. Poslouchej, Luďku, pozdravuj tatínka. A zazní tón, ty ho zaspíváš, jo? Tón! Zazní tón? Jej! Tak máš výborné, to bylo za výborné. Já bych si chtěl udělat dopravky, prosím, můžu teď? Seď! Jenom prosím. Dobře. Tak jo, ještě jednou, já už jsem pochopil vaši hru. Dobře, zazní tón, zase zaspíváš. Jo. Tón? Tón. Výborně! Mám tě. Máš. Zajedna, posaď se. Co je, Luďku? Já si chtěl říct, že tón vyrábí klobouky. To je tonak, tón vyrábí židle. Ano, tón vyrábí židle, Ludečku. Ty jsi spoplet továrničky, víš? Ty továrničky tě taky budou provázet celý život, počkej. No pojď ty, jak se jmenuješ, Davide, Vatrubku, vstyk? Vstyk, pojď ke mně k tabuli. Ne, ke mně, ne, takhle, ty seš blbej, ne, ty seš jenom slepej. Pojď sem, tady se zastav. Prosím tě, zazní ti tři tóny a ty řekneš, kolik jich hraje, jo? Tak pozor, za ty tři tóny. Tak, kolik jich zaznělo? Tři. Tak si můžeš sednout. Jo, ještě moje. Čemu se spějete, studenti? Vy jste tak vtipný. Jo, vy jste vtipný. Co je, Luďku? Já mám strach, že jste namol. Jo, strachy. Tě taky budou provázet celý život. Já jsem chtěl říct, že já jsem si četl teď... můj první koitus. Já jsem si chtěl říct, že jsem si teď četl hodně v Sarajevu Jajovi. V Sarajevu? No tak jsme byli minulý týden a já jsem si to četl v Kijevě nakonec. No tam umřel ten Franz Assisi. Výborně, tak zkusím ještě. Assisi debil, ne? Jaký Franz Assisi? Ty jsi Assisi synu sedlo. Počkej, že jsme neskušeli tu intonaci. Jo, pardon. Tak, ne, ne, ježišmarja. Já už nemůžu! Tak je to moje katedra. Seď tak, pozor, zazní tón, ty ho zaintonuješ. Tón. Intony, intony. Dobře, máš na jedna, výborně. Tak, já vám teď ukážu, jak to má vypadat. Zazní tón, já vám ho zaspívám. Tón. Co je? Proč nemáme ve třídě nějaké holky? Seď. Tón. Tady máme pštrosa, pane učitel. Ne, nemáme pštrosa. Možná se ptáte, proč tak divně zpívám. Protože mě cigáni zasekli tady zase dozad prostě. Krumpáč, tak má propichlou pici, tak by to blbě tady... Vy máte propichlou pici? Ne, píci, plíci. Vzhledem k tomu, že se jmenuji Martin Dežo, mě poněkud urazilo to, že jste řekl cigáni. A ty jsi někdy viděl, že by měl krumpáč v ruce někdo jiný než cigán? Dobře, jo, odcházím, já odcházím, děkuju moc, protože toto už jsou pseudo-jasisticko-intelektuální keci. Jo, však běžte třeba. A jak když jsou dveře? Měl byste říkat cigán a měl byste říkat ram. Ram, tak. Ne. No tak je. Já jdu na Ramadán. Dobře. No. Tak. Zítra. Naschle. Ne, tam je balko, spadneš dolů. Davidku. Dobře, spadl. Tak co s tebou? Já bych to tady jako převzal. Převez mi. Ano. Tak vy budete student. Já jdu domů! Je strašně nudné a všichni očekávají, že konec bude v tom, že všichni odejdou. Ale já tady zůstanu, protože všechno odejde. Musíme se takhle nějak semknout. A nechť, ať neříkají, že prostě nemáme, protože máme všecko. A já bych chtěl, že všechno je to kampaň. Všechno je to kampaň a já tady zůstanu sedět. Můj šéf je úplný debil, ale já přesto s ním jednám v rukavičkách. I když nevím, kolik z něj dneska zase vytáhnu. Ono podnikání není pro každého debila. Teda není pro každého, když to je jedno. Jdu dál. Lojziku, počkej, jdu první, já. Čau, Lojziku, počkej, pojď sem ještě. No co je? Promiň, že jdu pozdě, já jsem byl ještě s tou. Dobrý den. Čau, čau, hele. Tak jo, ty jdeš teda za ním první, jo? Yeah. Ale on je strašně blbej. Jak? Normálně vytáhneme z něho prachy, co to jde? Jako jak, jako? Jako prostě, no podojit. Jo, jasné, jasné. Jo. Mě to vždycky učí. Dobře, hele, běž první, my tady počkáme, jo? Jasné.
Dobrý den, pane řediteli. Dobrý den, dále, pojďte dál, je otevřeno. Dobře, mohu se posadit. Můžete, já si jim skládám kolečka. Pane řediteli, co se týče vaší seznamky, tak si myslím, že by bylo dobré, kdyby tam byly i nějaké hezké fotky krásných chlapů. Já jsem nějaké fotky nafotil a musím vám říct, že si asi sednu do tohohle křesla. Vy jste tam neseděl celou dobu? Ne. Tak to jsem viděl jinak. Ale nafotil jsem se a na ty webové stránky, když to dáme, pane řediteli, tak si myslím, že za 27 tisíc, které byste samozřejmě poukázal za to, že jsem se tak krásně nafotil, tak by ta seznamka byla o mnoho lepší, co říkáte? Vyhrál! Počkejte, to je počítadlo, to není žádná hra. No a já jsem to počítadlo přepočítal. Já jsem byl chytřejší než samo počítadlo. Pane řediteli, ale to není počítač, to je klasické staré, někdy se říká ruské počítadlo, to nemá žádný hardware, to nemá žádný software, to prostě má jenom kuličky. Ale já jsem ty kuličky přesunul v rekordním čase zlevo napravo. A bylo vám to příjemné? No, já zanáším vždycky spíš napravo, takže jo. A proč si myslíte, že jste vyhrál? No, protože já jsem pravák. A mluvíte mě? Ano. Šel jsem na chodbu, ale nikdo tam nebyl. Nevadí. Co jste chtěl po mně, ještě mi můžete říct jednou, co jste po mně chtěl, protože já jsem to poprvé neuslyšel. Nevadí, já to klidně zopakuju, ale musíme si věřit. Já vám věřím. Musíme prostě hledět pravdě do očí. No, to je trošku někdy problém pro mě. Takhle. Já se té pravdě do očí klidně podívám. Ale pak tam vždycky stojí někdo, kdo se mi směje a říká mi, že ta pravda je jinde. Že se dívám špatně. Ale já vím, že to není o mých očích, ale že ti lidi mají problém s mým intelektem, protože oni ví, že jsem chytřejší. Ano, a to se někdy přepočítají. Ne, já jsem to přesunul zleva doprava a vyhrál. Pane řediteli, jak dlouho máte tu firmu? Jakou firmu? Vy nemáte firmu? Ne, mám počítadlo. Přijde, takže já vám už několik měsíců fakturuji věci na počítadlo? No, já jsem si říkal, že těch faktur je hodně, ale... Takže vy nemáte firmu, vy nemáte SROčko, vy nemáte živnostenský list, vy máte jenom počítadlo. A ještě mám řidičák na kolo, protože ten jsem si udělal ve 7. třídě. Řidičák na kolo nepotřebujete? No a mám ho. A kdo vám ho vydal? Policajti. Policajti vám vydali? Městští policajti. Městští policajti, to si z vás dělají prdel, a ne? Ne, nedělají si z mě prdel, dají mi dvě kola. No, já jsem měl na tom jednom, ale. No tak to mohla být koloběžka, to nemuselo být kolo. Bylo sedátko. Dvojsedadlo. Pořád to může být dvojsedadlová koloběžka. To bylo kolo se čtyřma kolama. Kolo se čtyřma, tak vám dali vozítko. Tak no. Vám dali vozík. Vozík? Vozík. A jaká firma? Nevím, Kočárky SRO. Tak to nedělám. Ne, vy to neděláte, vy jste to dostal od městské policie. Já jsem to ještě nedostal, já jsem kluk. To já půjdu. Já nemám zvonek, ale dále. A nejsou tam dveře. Dobrý den, posaďte se oba. Pardon, to mi zazvonila vaše nová seznamka. Dobrý den. Dobrý den, sedněte si oba. Budete sedět na jedné? Se budete mačkat. Jo. Děkujeme. Já jsem se chtěl zeptat, jak máte tu seznamku, pane Votroubek? Votjubek. Ne, neparodujte mě, já jsem Votjubek. A přednám, kde si dělá pedel. Oba. I ten blondák. Vy blondáku. A i vy s tou červenou nafukovací vestou. Já vás vidím. Jo, myslím si, že jsme narazili na takzvaný Sisyfovskou skálu. Sisyfovskou? Sisyfovskou. Počkat. Vyhrál. Jo. No, já jsem se vás chtěl jenom zeptat, jestli byste náhodou do té své nové seznamky nechtěl zakomponovat třeba chat. Do seznamky? Chat.
Seznamky? Jo. Já mám seznamky? Seznamku jednu. Vy ne, jste... to jste si spletli, já jsem sbíral známky, to nejsou seznamky. Jo. Víte co? Já tady... Kdo jste začal od určité doby mluvit stejně jako já? Oba. Vy oba dva. Vypadněte odsud. Oba. Pardon. Já jsem se ve vás zhlídl, pane Votriubek. Ve mně se málo kdo zhlídne. No. Ale já říkám, kam oko nevidí, tam sice nepálí. Nevím. Mě teče slza, protože už mě ty oči kujevsky bolí. Nenechalo to na sebe dlouho čekat, pane Votriubku. Já tady pošlu svého kolegu, jo? Jděte už pít, ať to máme rychlejt za sebou. A mně se i nechce, já bych si s váma i rád povídal, pane Votriubku. Jo, tak mě to zůstane. Já bude pišet. Dobře, tak já radši odejdu. Někdo vám vykrádá auto, běžte se tam podívat. Dále, kurva, já už vím, že chce někdo zvonit, pojďte, tam není zvonek. Pojďte oba, vy dva běžte pryč a vy dva přijďte sem. Dobrý den, pane. To je za blbý zlozvyk, že si oba dva sedáte na jedno sedadle, ale počkat. Bílá. Dobrý den, pane Votriubek. Dobrý den. Ne, Votriubek. No to je jedno. Říkám, pane Votriubek. No říkáte to blbě. Neříkám. Tak to řekne ten druhý, jak vy jste to řekli? Votriubek. A vy? Votriubek. Vy jste dvojčata? My jsme Votriubek. Ne, cože? Co jste říkal? Kam? Počkat. Jo, já. Jo. Takže co? Co? Nevím. Já taky ne. A ve středu? To nemůžu, to už mám plavání. Jo, a tak nebo v pátek? V pátek můžu a mám petanku ve dvě ráno. Ručník? Ručník nepoužívám na petanku, protože se u toho moc nepotím. Ale přitom, že jo? Přitom se potím, ale já nemám partner, klasicky si jazím dvě postele. No a teď si vemte, že... No. Vemte si, že? No. Já si spíš vezmu ženu. No, tak, alebo... No a přitom, že? A přitom ženu. No. A jak to máte když, že jo? No normálně, já to suším asi 14 dní, jo, a pak jo. To dám přes balkon. A teď tak, nebo onak, jo? Otáčím, vždycky jo. Dvě hodinky na jedné straně, jo. Dvě na druhé, a pak je to pěkně pěkně. A teď si vemte, když, že? No, to je šílené. Mám pocit, že jste robotom. Jo? Já jsem měl vždycky pocit, že mě se ve školce směl, ale já bych si dělal prdel z vás. Vy vůbec nedokončujete věty, ani vy a ani váš kolega. Ve středu? Ve středu nemůžu, tam mám plavání. Takže tak to nemůžu, mám petank. Běžte pryč, já si potřebuji trošku přeleštit oči. No, tak pane Votriubek, moc krásně z vašeho obýváku řídíte firma. Běžte pryč. Počkejte. Vy rádte, že jo? Takže ve středu, jo? Jo, to mám to plávání. Zase. Jasné, čau ty, čo si vykopol kabol, nebo čo si vykopol kabol? Ne, ja som ešte miel nejaké resty z mojej predešlej kariéry, ja som delal... Možná to nechcem poslúchať. Možná to nechceš poslúchať, dobre, všichni vidie, co delám a co som delal, najdete videa na YouTube, na Facebooke, nepovedaj všechno o tom. To tam je, prečo? Každopádne... Každopádne, ja si tu sednúť, pretože tohle je moje druhá kultulárna vložka. Jaro, prečo? Prečo, nie, Jaro, prečo? Jaro, prečo? Prečo? Však to je tá piesnička. To je to, prečo spívajú, keď nevíš, co piešti. No ale táto súťaž je o tom, ak máš něco v sebe, ať to ukáže, ať to je tam, lebo je dôležité. Koko, môžem aj ja povedať niečo? No, dobre. Niečo, lebo ja som Mikiš Birka, ty koko. No, ja viem, Mikiš. Vieš, čo podľa mňa najlepšie kapela na svete, The Beatles. Ja si myslím, Miroš Birka, že tvoj najlepší single... Ja nie som Miroš Birka. Sorry, Miroš Birka, že tvoj najlepší single byl Môj svet je tvoj v ordinácii v Rúžovej záhrade. Môj svet je tvoj. No, ale keď môž so ženou sniada... To nie je moja, to nie je moja. To bolo tvoja moja. Ty si kto? Ja som Habera. Aj koko, čo som ťa nepoznal. No sorry, jo. Lebo som zarostlý. A pupka ty ako cip. No tak, lebo furt sedím v nejakých súťažách. A porocujem, hej. Vieš čo, ja hľadám, kebyže Meko Žbierka jasné. Hovorí pres ten nozdry, tak ja nemôžem nájť ten nosohltanový tón, ty koko. Hlavne mám taký ten pocit, že ty sa dusíš, když mluvíš, hej. Že to je také takové najebáne, hej. Ale keď je to Československo superstar, prečo sú tu sami Slováci?
Ale slovenčina nie je počuť. Vieš prečo, lebo Čechov dojebala tá korona, my sme takí slovenci, tak my vydržíme. Vieš prečo, lebo my žereme halušky. Ne, my sme prežili na tých vrškov Tatier. Jasne, Palo Habera, videl si naposled naozaj nejakú reality show dobrou na Slovensku? Ja som videl takú dobrú. Ja som videl súdnu sieň. Ty si videl súdnu sieň? Ja som videl, moja mama lepší varia ako tvoja. Jasné, to je taký dobrý. Ale povedň, a najlepší kapela na svete je The Beatles. Jasné, ja som videl súdkanieho Alexandria. Super. Hral to Honza Fischer. Dobre, posaď sa, to je tiež slova. Jasné, ja už držím hlavu a dú. A teď máme prvého súťažícího, do Boha. Jasné. Keď ide ďalšie. Ďalšie, ale aj to má srdiečko, aj to má, aj to niečo, čo sa dá ukázať. Tak ať sa odhalí stejné ako tá moje predošla showbiznisová Linka. Nech sa to odhalí ako tvoje predkoška loni v Chorvátsku. Tak poďme, kto je tu na, aké je meno, dobre, postavte sa, predstavte sa. Dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý deň, ja sa menuji Albert. Dobrý deň, Albert. A prečo Albert v černom, prečo v černom? Prečo to táto súťaž je o tom, že prídem, rozbalím a černá zabalím? Jasné, svieč sa. Tak to je akoby pievecká soutěž, ne? Nie, toto je deň, ako sa hovoríš? Jaroslav. Jaroslavík, on je hodne akože na svlečenoch chlapcov na vlakovej zastávke. Jo. Keby si nám tu simuloval takú vlakovú zastávku. Aj tak prečo nie, aj zaspieva, jo. Dobo, aj zaspieva. Jestli chceš, môžu ti delať ding-dong ako vlak. Dobre, tak dobre. Zaspievaj, tak čo, no. Albert, co zaspievať? Ja. Odkud si sa podáhľaj? Môžeš si zahrať aj na jeho rovničky, ty kokos. Dobre, ale tak chalani, nebojte zastať. Tak Jaro je zrušený, tak Jaro, no postav tak sa na to X-ko, ty konka. Tak. Palko, ja sa ohlopám. Ale podľa mňa najlepší kapela je The Beatles. Ja mám taký rád fazulie ako kapelu. No tak poď do toho. No ja, takže ja som Albert. No už sme slyšeli. Dalo. Som přijel z Ostravy. Co to nevadí, dobre. Dobre, však ja som z Horných Počoherej, takže co má za problém? Z Horných Počoherek? Čučorietek! To je vedle horných čučorietek! Vieš, kde sú horné čučorietky? Keď má 20, tak sú ešte horné. Keď má 60, už sú dolné čučorietky. Keby ste natáčili to, co sem natočali, ja vie, vadeli by ste, kedy a kda je černé pohorčerkice. Jaro, netrep a Albert, tak co nám zaspieváš? Lebo my máme tých 100 tých, 100 tých, tých, co tady ako? Pievcov. Pievcov, áno. A co ale podľa mňa najlepší kapela je The Beatles. Jasne. Ja keď som bol v New York, tak tam bol The Beatles. Tam nakupuješ hadry? V tom obchode. To je New York, ale ja som bol v New York. Jo, ja som bol v CNC a kúpil som si také fajné kabatujočky. Vieš, kedy si hlavne bol? Na vlakovej zastávke v Bystrici, ty kokos. Dobre, Albert, tak čo nám zaspievaš? Zaspievej nám čia ovčavci, štverovci. No, ne, tak my nepovedáme, ať si spievať, čo chceš. Ať si spievať, Albert, čo už sa postav na to X-ko, ty kokos, no. Zaspievaj. Však tam je imaginárne X-ko, však čo máš za problém? Čo máš za problém? Už to nie je o nás tá súťaž, lebo je to o ňem. No, jasné. Spievaj. Spievaj. Ja práve... Spievaj. Moj. Ja práve som... Mi tady pozvali, nebo poslali mi tady vlastne kolegové z divadla. Ktorý? Štěpán Kozub, nevím, jestli ho znáte. Je taky naozaj dobrý talentovaný herec. Ja keď som bol v New Yorku, tak tam mají tež tak Kozuba, to je taká restaurácia. Mám taký pocit, Miro, že si to trefil. Že si to naozaj trefil tam. Nie, ne, ten nosohl tam nosky, naozaj tvoj, si naozaj trefil. Ja si myslím, že nejlepší kapela je do Beatles. Jasne. Ja bych jako, my tady pozvali teda kolegové z Ostravy, a já jsem právě s ohledem na vás, pane Mekyš Birka, že máte rád ty nosové tóny, tak jsem si připravil písničku od skupiny Olympic. Želva? Přesně. Snažím se to hodně zaspívat jako právě jako pan Janda, který je můj velmi oblíbený zpěvák právě s ohledem na ten nosový tón. Ano. Nemoc snadno se želva pod něho ní. To mi imponuje, ty kokos. Nechci.
Teď jsem to ne, dobře, text nemusí. Ne, možná... Nie je důležitý, ale jsem rád, že jste povedal, akou budete zpívat pesničku podle... protože podle intonácie bych ji nepoznal. Ne, tak zkusím ještě... Ne, moc snadno se Albert, naozaj vám povie, že moje sluně Bimbo se mi naozaj ozjeva. Ano? To tak, nie je to... Tak mám připravenou ještě jednu písničku. Skupr, lebo ta intonácia nebola taká... Ještě jsem... Neměl byste tam něco, ale podle mě najlepší kapelu na světě, to Beatles. Tak právě The Beatles. Například jako Jude. Moc nemám, jako, ale mám... Hey, Joe. Já mám... Don't make me cry. No, ale já hlavně jsem se tam připravil ještě druhou písni, jsem hrozně nervózní, promiňte. Nebojte nervózní. Proč jste si tali tak... Nemůžete dělat před Jarom Slavikom takéžto pohyby s bradavkami. To je naozaj takéto imponáčné. Jaro, netrep a zpěvaj, Albert. Jo, takže další skladba, kterou jsem si, jenom písnička, kterou si připravil, je od skupiny The Queen. Oj, jak královna. Počkejte chvilku. Hovoril jste The Queen, ne? Jo. To mám těž rád, ale podle mě najlepší kapela na světě. Ano, pane Šberg, která? Ktorá? Je The Beatles. Aby ses nepozoroval celá, až to říká svoj čas. Já jsem v New Yorku. Je fakt, pane Šbírka, že Paul McCartney hodně... No, nie je to jako Beatles. To je jeden z nich. Takže... A dobré, Miki, dobré, nechajme toho. Dobré, že... tak choďme do toho. Zaspěvaj. Daj nějakou choreografii. Můžu si udělat jakoby na... Můžu si udělat antre? Udělaj si antre. Udělajte si naozaj také antroje. Jaro, až dospěvá, tak ho můžeš prubnout. Dobré, děkujem ti, Miro Šbírka. Tvoje Beatles se mi jabí. Klidně, můžu poprosit, že už klidně může to běžet jako kdyby playback. Playback, tože jako tam half playback, jakože playback. Tak potom jim mám hodit tu, tš, tam. Tu, tš. To zní jak do Beatles trochu. Jo, kdybyste... Já jsem mám tady. To tady budem dělat jako dlouho. Koko, já mám drevěnou ruku, jak má v New Yorku zrazil auto, já nemůžu klepat dvůr. Možná ti pomůže The Beatles. A to byl taký Magic Mystery Tour, hej. Mám pocit, že Čuba išel do ryti a nechal nás tu iba tleskat. Ej, tiež možné. Já se... Máš to zaplacené. Já se cítím jako u bitvy u Tarmobil. Mother on your face! Big disgrace! Kick in your ass! Já se omlouvám, je to prostě... Neomlouvá se! To bylo dobré! To bylo dobré! Zastavka vlaku a pojďte pustit na hlavu! Jaro, toto je nástupiště! 9 a 3 čtvrtě, choď to ráno! Postupuje rovno! Postupuje! Postupujem! A budeš snídat s mou ženou! Postupuješ do Pendolina! Môž se ženou! Ďakujem ti veľmi pekne, keď akože si pekne zaspíval. Nebol to úplne... Vypni ten playback, ty hajzo, lebo ťa zabijem. Nebolo to úplne ako The Beatles v New Yorku, ale ja to beru. Môžeme spolu nahrať nejakú anglickú desku a môžeš si prúbnúť s Jarem na pokoji. Jasne. Tak jo. Kloužeš ak cip. Ja mám rád kloužia, jo. Ach jo, to je ten úděl luxusních restaurací, no, že tady není moc hostů. A, dobrý den. Stůl pro dva nebo pro jednoho? Stůl pro mě hlavně. Dobrý den, já bych se chtěl zeptat, jestli bych tady mohl sednout. Ano, tady bude volný stůl hned, já vám přinesu... No ne, protože jsou tady čtyři, tak mi řekněte, který ten... Ano, tady ten stůl, u kterého právě stojíme. No, já tady mám totiž dneska jande. A, výborně, to jste si vybral dobrou restauraci pro vaše... No, já mám totiž lásku, jakože. A, to je výborné, já jsem váš vrchní. A taky mám obřízku, ale to není nic společného. To, jestli mohu doporučit, tak tuto drobnost bych vaší nastávající možná neříkal. Já jsem nekoupil kytku a přinesl jsem flikačku. Myslíte si, že to zapůsobí? Já si myslím, že to ocení vaše... Já jsem myslel, že i píseň.
A budete jí zpívat? Můžu vám ji předlečitovat? Radši ne. Ta láska ve mně hoří. Ta láska už hořela. Už to nehoří. Půjdem na pohoří. Já musím říct, že máte výborné básnické střevo. Jo. A i ta tonalita. A i tlusté střevo mám. Výborně, výborně. No. Ale hlavně ta harmonická složka v té vaší písni mě hodně pobavila. Jo. A tonalita a vůbec ty mixolidické stupnice jsou... Já jsem hodně jsou... totalitní. Dobře, já zajdu pro tu židli, vydržte chvíličku. Děkuju, já stejně mezi tím zkusím jakoby monolog lásky. Dobře. Kjasko, miluju tě. Na té blbost. Když se ti podívám do očí, to je blbost, když já šilhám. Miláčku, to je kokotina, já fakt už nemůžu. Jo, takhle. Chtěla bys si se mnou jít na střelnici? Na střelnici, to je kokotina. Tak, tady máte židli. Děkuju. Potom až přijde... A pozor, vy jste upadl, já jsem vám zkoušel, jak máte silné podlahy. Tak máme velmi silné podlahy, tady posaďte se. Než přijde tedy vaše slečna, tak bych se jenom zeptal, zda si dáte něco k pití. Já bych si dal něco k pití, pil si. Výborně, a co by to mělo být? Doporučit, pokud mohu doporučit... Nějakou tekutinu. Výborně, tak já bych vám přinesl Medoc Cordial. Med nechci, já nemám rád med. Ne med, Medoc Cordial, to je takový špičkový, takový koňak. Já nemůžu chlastat, já pak šilhám. Aha, tedy čistou vodu? No vodu bez medu, ale. Výborně, strpeníčko, ano? Nejen tu vodu, bez strpení. Kde je... Jsem indiánský náčelník Velká Kleptna. Klepna. Ne. Jestli mi řekneš tajemství, tak to asi někomu vykecám. Tak jo, řeknu. Včera jsem vypil hrnek kakaja i s tím škraloupem nahoře a to se nesmí dělat. Tak teď už na tebe něco vím. K čemu mi to je? Nevím jako, mně to bylo k půjmu. Aha. Na jakého čekáš? Na svoji ženu. Dobře. Na lásku mám. Ty máš ženu? Mám lásku hlavně. Já mám 4 ženy. No já mám hodně lásku. No já mám hodně žen, hodně lásek. A mě to je úplně upědele, já tady mám svoje osobní jande. Běžte do PD, pane náčelníku, jo? Jo. Tak tady je ten Medoc Cordial. Tak děláte si ze mě pědel, nebo co? Ne. Dáte mi to do juky, nebo mi budete kroužit kolem ruce, abych vidíte, že mám něco s očima do pědel. Ne, neplakejte, já se velice omlouvám. Nastavte prosím vaši dlaň. Nastavte prosím vaši dlaň. Dobře. Tak kurva, já ji mám nastavit, já už nevím. Počkej. Tak děláte si ze mě furt pědel! Ne, tak já vám to tady položím a zkuste si to uchopit, jo? Jo. Opatrně. No tak to je v pedeli, já už se netěřím ani tou. Ne, tak já bych vám dovolil... Já jsem byl u ušaře a nic mi s těma očima kurva neudělal. Já to chápu, otevřete ústa. Chopuj, já jsem cítil, jako bych měl hluboké hrdok. To mi dělají kuci na táboře. Já se ještě vzdálím, za chviličku určitě přijde vaše milá, půjdu pro židli, ano? Já mám kurva žízeň, ale... To je fakt tak, jestli dělat srandu z postřelných lidí. Víte, jak si dělají srandu z indiánů? Jak? Pořád! Vole, vy jste tady furt? Jděte už do pidele! Já vás tady nechci! Nikde mě nechtějí, ani v rezervaci mě nechtějí. No, kouřové signály jsem chtěl posílat, ale v hospodě se nesmí kouřit! Ludvíčku, jestli ty budeš neustále utíkat z ústavu a budeš mi tady chodit do práce, tak ti zakážu návštěvy u maminky. Tak. Tady je ta židlička, ano? Čekaj, už sedím. Výborně. A já si myslím, že vaše dobrý den. Dáte si prosím něco k pití? Ty si co chceš, jo? Já se ptám slečny. Já vím, ježišmarja. Prosím? Vodu? Ahoj, Marie. Chtěl jsem ti zaspívat píseň. Mohu? Ano, zpívej. Tati? Ne, to jsem já, Marie. Zníš jako strýda Hubert ve vaně ve 3 letech, Mich. Já jsem ti říkal, ať si zavoláme po Skypeu, ale ty jsi pořád říkal, že ti ten Messenger stačí. Marie, ty jsi to? Ty jsi Piedator? Ne. Ty
Ty jsi v síti. Já jsem normální Marie. Ty jsi v síti a pak v pědeli, tak tady já nebudu. Já jsem strašně pane čišníku. Já jsem si to nakonec všechno rozmyslel a Marie už mě nevzdušuje. Aha, to je smutný příběh. To je mi velmi líto. Marie je to líto. Tak jí řekněte, že mě to je úplně jedno. Je mu to úplně jedno. Víš co, já se teďka půjdu zabít, protože to psychicky nezvládám. Jo. Čau. Říkala, že jste velmi okouzlující mladý muž. Jo, to je pravda. A že byste rozhodně měl dostat druhou šanci. Jo, to jo. A že ji rozhodně máte zavolat, až jo. Se vrátíte domů. Jo, to se zhodnem, to je pravda, to já jsem takový, no. Ano, výborně. Tak jestli můžu tady, když je ta kamera, vy to tady točíte, jo. Tak já, když je tady ta kamera, tak s Marií mi to nevyšlo, ale samozřejmě pokud by někdo z vás měl zájem o mě, já jsem sympatický mladý kluk, který samozřejmě má koničky, hraju na harfu, závodně pravu akvabelu a jezdím na okrasnou jízdu na koni. Kdyby mě někdo, může jí zavolat, nebo mi poslat e-mail, do kterého mi třeba napíše ahoj nebo čau. Jo, a já jsem samozřejmě k dispozici. Takže ahoj a všechny sympaťandy a všechny sympaťančačky bych chtěl pozdravit a říct ahoj, ahoj. 1400 korun to bude. Moment, účet 1400 korun. Cześć, Juzek. Čego? Juzek. Kde jesteś, Juzek? No, ty jesteś, Juzek. Já jestem Juzek, no, no. Však jasné. Wszystko będzie w porządku. No to nie będzie, dlatego ja do Czesina chciałem, dlatego do kadeżniczstwa. Dlaczego do kadeżniczstwa, do Czesinicza? No tak... Już nama nie będzie, lebo... Znaczy nie będzie, który ma w lasy tutaj, w lasy wszędzie. Ja chciałem Jozika. Ty chciałem na Jozika? Na Jozika chciałem. Chciałem toho Jozika, którego smu pokał? Ale nie, ty nie gadasz po polsku? Ja jestem z wychodnego polskiego. No tak ja jestem tu, ja tutaj z Czesina. Ty jesteś z Czesina? Jesteś z Czesina, a ty się odkud dopierdela? Ty jesteś z jakiegoś buzinskowego bara? Z buzinskowego bara i karowego. Dobre. Olek! To jesteś nasz armadny specjalista Georgiego, Olekiego Schwarzkopfowego. Dobry dzień, vážení polští spoluobčany. No to jesteś z Czech, to jesteś z Czech. To jest normalne, dlaczego jest milicja pograniczna tutaj w Polsce, czeska. Zde czeska... Tutaj nie jest czeska, tutaj jest Polska, ne, proszę pana. Nie, prawie, że tam jest Polska, tady już jest czeska, tady nie, proszę pana. Mezi Českem i Polskem jest Olša, jo, a tutaj nie jest Olša. Jo, jenomže tady je jezírko, chápíte? Pane Spijany, opiluj sa? Já jsem nikoho neopiloval nikdy. Já jsem se díval na makovou panenku, když jsem byl malý a Emanuel tam opiloval, ale já ne. Všetko nebude v pořádku. Všetko nebude v pořádku. Tutaj je Polska, tutaj je Olša. A dlačego jest tutaj milicionář graniční? Dle čeho já to rozprávalo po každého a furt dookola Gego a já už nemohu kurva z tego, že nosím paru Kego na Elvisovego. Chlopáky! Cześć! Hej, to jest tankista! Ja też nie jestem, ja też nie jestem w porządku, bo ja jestem teraz na czeskiej stronie i jestem... Ja kompletnie jestem zwariowany, bo my tady z Pawlikiem jsme se včera popapapali. To jest ty jesteś z Czech nebo Polak? Ja jestem Polakiem. Nebo mluví go obojego, tak za uchytnego. Ja jestem Polakiem, však ty nie posłuchasz, co ja ci opowiadam. Ja jestem hluchego na lewego ukego. Proč mluvíš po našimu, když máš mluvit polsky? Nie, to nie ma po našimu, ja mówię normalnie znakomicie po polsku. Tutaj jest językowy burdel, proszę pana, językowy burdel. Gdzie jest Polska, gdzie jest Czeska? No tu jest Czeska, ale ja jestem Polakiem w Czesku. A tam jest Polska, a on jest tej, on jest... On to ti říkám, že ne, kámo, to ti říkám, že ne, protože já jsem od mojí vlastičky odešel z téhleté strany, ty vole. Já no, jestem žalimářem. Proszę pana, niech se pan ja do sprzedaju dam taki fajny kabiatek. Za 100 zlotych, proszę pana, za 100 zlotych. A ja jeszcze przychodzim tu na tuto breberię. Nie, to nie jest to, jest to są moje włosy, które ja chciałem. Ty chciałem na włosy? Ty chciałem na włosy? Ty nie mogę chciałem na włosy, lebo pak odrosto wego kurwa kiego. No dobre, tak pojďme do biznisa, tutaj jest a 100 zlotych. No a nic nie widzi, ta kurwa iże. No, co za widzi, ja jestem Polakiem. Ja jestem twym bratem, tak dlaczego ty mi sprzedawasz tym kurwa pedace kamotek? To jest taka korona, ja. Ja chciałem sprzedawać! Nie! Ano! Ale ja przeplałem tu pojebanego Zekuniego, kurwa! Jako gałcz, no to jest gałcz, kurwa!
taková, já myslím, jako, že to je řeka. To je Olša, do boha. To je Olša a tady je česká strana, takže jestli chcete jít pašovat, tak tady asi. A kdo popřele? Tuta je Schengen, my zpředajeme za Schengen? Tady není schengenský prostor, jsou uzavřené hranice, bo korona. Já jestem dobrý napad Govego, chytlého do svého Glagego, no. Může půjčet go tego samopalového, tu má ty kurvego. Ty jsi zabojca! Zabojcem jsem Čecha! Já, ty jsi zabil žouněža! Žouněža, to půjdeš na 20 let do vězení! Ty zvariováváš, ty jesteš guptař! To nebude v pořádku! To nebude v pořádku! To je korona, ale... Co mám teraz robit? Já vím, proszę pani! Proszę mnie, mi opowiadałem, nie. Że on jest skoronowany. Ha, ja sam tego skoronowanego. No, a ja to... I dlatego on ma dziurki w sobie. No tak, dziurki, dlatego, że do siebie lipał. Tak, a wy teraz idziecie do czeskiej? No, ale my... Dobre. No, żwednie... Kurwa, szak, kolik wogę gotuje? No, pójdź tak. Do wody, no. Tak. Fajnie se przejść przez ja wiem, jak się dostanie na drugiego stranu, aby są sanie namocił. Tu masz ty hajzel. Oh! A spadaj. Oh! A to ja tak przebrodzie go. Jo. No. A, wszystko będzie w porządku. Wszystko będzie w porządku, niech pan sprzeda to 100% PVC, tak? Jaj, majte sa krasnego, a tu masz ty polskiego hajzla. Tak, ja jestem pod... To jest jakiś polski operny spiel? Ja zmarłem. Zmarłem? A, bo ja jestem polskim gerojem, to jak Polog umiera, tak to jest wielki. Ja jestem poctivego polskiego vlastenecegego kurvego.